Ahoj, děti. Strana nadepsaná š2 je zakončena pátým cvičením, které jistě zvládnete samostatně. Prosím, přečíst zadání, nepřeskakovat. Potom přerušit video a dejte se do práce. Tohle zvládnete. Vraťte se. Výborně, vy máte hotovo. Nyní je řada na mě. Takže to zadání si také přečtu. Přečti a vyber. Takže jdu číst. Dáša má. Tak tady máme Dášu, prohlížím si. A z čeho si mohu vybrat? Šátek, šaty, šálu. Tak, šátek tohle je čepice, to nemá. Na krku je šála, šaty, tak to nevidím. Jestli má ještě šaty, ale asi ne. Ale šálu, šálu má určitě, to vidím tady na tom krku. Takže vybírám šálu. Dívám se na druhou větu, čtu. Míša nese. Aha, je na nákupu, tady je nějaký košík. Tak podíváme se na výběr. Košík, kolo, kolík jak jsem říkal, košík. Zkontroluji, svítí to zeleně, takže ještě jednou přečtu správně vybrané věty. Dáša má šálu, Míša nese košík. A vy? Vy to máte také tak, já si myslím. Gratulace a tím jsme dokončili další stránku.